Takže čus bus, zdravím z Baltazaru, mého dalšího let's playe. A rozhodl jsem se, že to bude náš poslední let's play. Takže si dáme pár her. A řeknu vám, co mám tak dál v plánu. Teďka o práskách, nebo i přes prásky možná, uvidíme, jak to bude vycházet. O práskách, protože hraju teďka víc louko než metina, tak bych se chtěl... Já udělám asi stejně to, řeknu i ve vlogu, protože na to Assassina se tolik lidí nedívá. Takže proto už točím poslední díl a radši tam zařadím. Rozhodl jsem se, že bude za týden vydána hra. Takže uvidíme, co budeme hrát. Co budeme hrát Deathmatch. Tam třeba za... Koupili jsme si, jestli si pamatujeme minule, takový pěkný hadry na sebe. No to je jedno. A... Omlouvám se. Takže jsem se rozhodl, že tohle už točit nebudu a zakombinuju tam další díl LOLka. Takže uvidíte dvakrát týdně LOLko a normálně zbytek zůstává stejný. Takže v pondělí bude metin, ve středu a v pátek normálně LOLko. A vypadá to, že se ani nedočkáme žádné hry. Ono ani to Assassina prostě moc lidí nehraje, protože je to furt dokola a je to takové o ničem. Takže... Takže když tak mě do komentářů napište nějakou jinačí hru, kterou bych mohl hrát. A... Samozřejmě radši bych hrál onlineovku, ale může to být i single player, to mě nevadí. Byl tam jeden, jeden komentář, že bych mohl hrát Combat Arms, já to znám, je to dobrá střílečka, ale že by mě to, tak to je, jak kdybych točil znova Assassina, prostě takový o ničem. To bych přemýšlím, prostě napište si, já vám nebudu hnucovat něco, co pak vy budete, nebudete chtít, napište si, co chcete nebo nechcete. Ne, tak to je za našeho rybáře. Napište si teda, co byste chtěli nebo nechtěli za nějakou hru, ale jako určitě Assassina už točit nebudu. A když žádnou hru nenapíšete, tak budu normálně točit to LOLko, jak jsem řekl, dvakrát týdně. No a to by bylo asi tak všechno a pustíme se teda do hraní. Jinak co hrajeme? Hrajeme Deathmatch. Což je celkem... Náš cíl je... nějaký chlápek s velkým kloboukem tady je. Jsme druzí. Asi nás trošku zastřelil. Nevadí. Tak, další cíl je nějaký India. Tam je. Jsme pomalí, jsme trošku pomalí, nevadí. Ten chlap, cože? Ona mě zachránila, dobré. Ale dal nám bonus za převlek, nedal, jo, tak nic. Hmm.
Cože? Ne! A ti se na mě domluvili, ona mě ochromila, tady tam mě zabila. No nevadí. A jinak já udělám asi vlog, takže se když tak podívejte na vlog, co bude dál. Ale samozřejmě napište když tak aj pod video něco o nějaké té hře. Může to být i třeba něco zajímavějšího, něco... Může to být střílet, může to být cokoliv, vyberte si, prostě je to na vás. Kurva. Byli jste narušeni. What the fuck? Tak za chvíli by ji měl zabít náši, je? Do prdele zase nechtěl. Tak. Otrávená šipka, dostali jsme nějaké body. Nice. Vyfejli jsme naše jedno z kouzel, což mě teda mrzí trošku, ale... já bych pravdu řekl, nevidím náš cíl. Já mám celkem problémy orientovat se. Jo. Já jsem opravdu slepý asi. Ne, tady seš. Kurva. No. Jsem nečekal, že to stihne mě chytnout. Z třetího místa na šestý, pěkný. Já nechal, proč na šestém místě po mě jdou dva pronásledovatele, to mě vážně. Tej kunda. Mě střelil do zad. No a takže je mi jako neříkám, že bych nějaký fanoušky určitě u Assassina neměl, ale víc jich získám určitě z LoLka a to tady je blondiata, ta je naše. Určitě víc získám fanoušků z LoLka a z tohohle. Viděli jste, jak jsem ušáhl na kozu. Tak hledáme náš další cíl. O, tak to bylo pěkný kombo, viděli jste, jak kopl do hlavy. Ale ty jsi náš cíl, pojď sem. A to je bylo co, vole, jsi ani nehlas, teď se mu netrefil. No. Nevím, co to bylo. Zase se vyšel na kozu. On ten indián je takovej trošku jako chlípnej, protože je furt ošahává každou. A někdo tady po mně půjde za chvíli. Někde je tady náš. Tak to se omlouvám, to jsem trošku posral, protože jsem myslel, že jde po mně. Já nikde nevidím, kde je ta. Tady, to je ona. No, je to ona, jsem to říkal. Nikdo po mně nejde, takže zatím v pohodě. Náš cíl je nějaký s kloboukem, takže hledáme. Já bych řekl, že to bude tenhle. A on se teďka zmínil, takže to bude určitě. Do prdele. To bylo pěkný. Ale vypadal tak
Nevadí. Počkej, doražte svůj cíl. Dostali jsme pady, ale lepší než drátem do oka. Máme opět jedovatou šipku, takže bychom ji mohli zkusit využít. Když to na ně, tak to není asi on. A to kde je tím pádem? No musí to být on určitě. Já jsem chtěl udělat to celkem chytře, abych pravdu řekl. No. Jak pouze na svůj cíl, ale ta šípka je nějaká mrdlá, vole. Já to furt mířím na svůj cíl, ale. Taky si do něj kopne. A vidíš, jak jsem ho zašlápl. Jo, a jak dlouho, tyve? Ona ta puška vystřelí snad na 20 km. Jdou po mně dva, takže si hodím. Tak. To mě nezajímá, ale slyším šepot, takže tady. Jo, všichni mě zachrání. Tyjo, to je řežba. Řežblbá, vole. Teďka mi zabijou kvůli tobě, ty králu. Počkej, kde je ten? Kde je? Co je? Ale počkej, doraž svůj cíl, tak dělej. No. Ale utíkej, někdo tě honí. No, stejně bych ho neutekl, takže aspoň nějaké boji za čestnou smrt. Tady je náš pronásledovatel, pojď sem. A ah, škoda, mohl jsem ještě zabít, že mě tak hezky naběhl. A tak pátí, nevadí. No a to bude pro dnešní let's play všechno z hraní. Je to jenom tak krátké prostě, protože jsem vás chtěl informovat a co bude dál teda. Naším úkolem je do příště, nebo spíš napsat do komentářů, co byste chtěli, když tak za hru, abych natočil. Takže vy mě napište a já se budu zkoušet přizpůsobit, ale pokud to bude nějaká drahá hra, nebo se nedá stáhnout, tak ji hrát prostě nebudu, protože se mi nechce kupovat žádná hra. Takže takhle. A když nic nenapíšete, tak si budu točit lolko a bude vycházet dvakrát týdně lolko. No a to je tak všechno pro dnešní let's play, takže já vám děkuji za zhlédnutí, za lajky, za komenty. A teda omlouvám se za to, že nebudu točit Assassina, ale opravdu na tomhle fanoušky moc nezískám, takže pro mě je to zbytečné. Takže jo, takže já se vám loučím a zatím zdarec.